udělíte rozbor zítra a zjistíte, co to je za druh. Do prdele. A dělají nejvíc tam z kraje, ne? Aha. Čumíme a parky se nám přijde. Pěkné. Tu mám měla alkohol. Jo, kuda? Tak prkno. Tak do toho mám bouchat. Aha. Tu najednou. Holky, mám tu 2 luxusní špekačky. Špekačky Nechci, nejsou. nechte. Vy. Marek nechce podívat. Už vyletěl. Ten jenom proletěl. Bude mi ruka stavěla. Mám minutu 40. Papa má Lukáška? Minutu. Jste to